Wolfovi žijí v krásné lokalitě východočeské metropole poblíž Hradeckých lesů. Jejich životní příběh nabral jiné obrátky před 18 lety s narozením dcerky Nikolky. Ta přišla na svět s dětskou mozkovou obrnou a pro Wolfovi to znamenalo řadu změn. Bylo to dost složitý začátku, teď už tak nějak člověk se s tím zžil, ale ty problémy jako zdravotně postižený člověk, který má, tak vlastně je s tím, s takovým člověkem je hodně moc práce. A je to dost složitý pro rodinu, má vlastně svým způsobem omezení určitý, co se týče kultury, různých návštěv, protože musíte vlastně počítat s bezbariérovostí, kam se jak dostanete, aby to bylo možné pro tu vozíčkářku nebo pro tu holčinu na vozíku. Je to svým způsobem omezení. Wolfovi se shodují na tom, že postižení jejich dcerky je stmelilo a dobře si uvědomují, že zdravotně postižená dcera jim lásku vrací v jiných podobách, než je to u zcela zdravých lidí. Je to hodně o srdeční záležitosti, říkáte si přece jenom, je to vaše dítě, žijete s ním teda malinko jináč než se zdravím, ale určitě ta srdečnost tam je, protože hodně vám to vrací, je tam spousta věcí, které nemůže vykonávat jako zdravý člověk, ale zase si řeknete, i když je zdravotně postižená, tak zase třeba dělá i jiné věci, které by třeba ve zdravým člověku nebyli, když to řeknu takovým způsobem. Nikolka už oslavila 18. narozeniny, navštěvuje školské zařízení speciálního typu pro Intepo a aktivně se zapojuje i s vozíčkem do sportovních aktivit. Můžeš nám prozradit, jestli chodíš do nějaké speciální školy? Já chodím pro Intepo. Řekni mi, učíte se tam něco, nebo co se tam učíte, co tě tam baví nejvíc? Matika, psaní a čeština. Wolfovi často chodí na procházky a život v Hradci Králové jim vyhovuje. Vzhledem k tomu, že je dcerka Nikolka na vozíčku, hodnotí život ve městě především z pohledu bezbariérovosti. Já si myslím, že Hradec je na to velice dobře, co se týče českých měst. Měl jsem možnost porovnávat a myslím si, že opravdu ten Hradec je na určitý úrovni, na hodně dobrý úrovni. A co se týče bezbariérovosti, tak město se hodně snaží, si myslím. Jak co se týká chodníků, nástupů vlastně do autobusů bezbariérových, který vlastně teďka je převážná většina těch nízkopodlažních autobusů. Je tady dobrý to, že vlastně člověk může jít do toho obchodu s tím invalidním vozíkem, není problém, nemusíte někde překonávat žádné překážky. A v tom si myslím, že v tomto směru, že Hradec je na tom velice dobře. Nikolko, jak tobě se žije v Hradci Králové? Mně se žije skvěle. Líbí se mě tady. Je to tady hezký, milý,